Takže čau, já jsem Rarida, zdravím tě u dnešního videa. Dnešní video je ze hry Minecraft a dneska se hrajeme na server Game Team a zahrajeme si Boy Battle. Takže let's go. Takže teďkom jsme se dostali do hry už a máme dělat Lachtana. Já udělám Lachtana asi normálně s Lachtana jakoby na zemi a prostě Lachtan, to si řeknu lehce. Ale už se to udělal, že? Mám takovou tu ploutvičku, jo. Počkej, že je Lachtan. Co to vyjasníme? Tím, že nejde na internetu, co je Lachtan. Ok, už mi čítal Lachtan. Takže tady má takovou tu ploutev. Tři bloky. Jako já vím, že se lehto, ale mě zajímá, jak vypadá. Mám takovou tři blokovou poutev, takový ten hřeb. Když bude jako ryba. Pak co už. Ty pojedu sem. Bývá. Tak. Tak. Chudák Lachtan, jsem to provedl. Chudákovi jednomu. Tak. 2, 3. Ne, hej. 6. OK. 4 stačí. 4 stačí. Tři, čtyři. To vypadá otřesně. To není Lachtan. No. Já myslím, že to ploutví to spravím. To ploutví jsem to ještě posral. Neberu mi ploutev. Bude, ale neberu mi tak velkou, já mám takový výběžek třeba tady takovýhle. No tak takovýhle třeba. Běžek. Zmíš se barevně ty vlny. Vůbec nevzera komíček. Tam je co mám v té držce, mám vypadat jako míček. Já. Tak. Si naházím brnění. A tohle to kolo jsme pěkně postrali. Pohodná ještě snou. Hele, žije Lachtan ve sněhu, ne? O.
Lachtan. Jo. A jo, dám mu. Má to lepší než já. Budou mít všichni lepší než já. Takže hodnoťte. Ej, můj Lachtan. Spider-Man. To je velryba. Pravá. Lachtan, na kterým je. A to, které mu dám. Asi to mám dobré. Že mi to tak nenapadlo. Velryba. A dám mu OK. Jo, aha, to je vše, co to má. Super poop. Aha, fuck, je to sem, co tady má. Okej, Joker, jde malá chce na vole. Lachtan, kde? Epic. Něco podobného jsem chtěl udělat i já. Jenomže moje profi skilly ve stavění nejsou tak profi jako tady tohohle borce. Já skončil třetí? Děláte si prdel? Vážně? Já skončil třetí. Ok, jdeme ještě jedno, mi to baví. Tak se uvidíme ve Arena 6, to už hraje? Ne, Arena 6 ještě ne. Takže jsem zpět a teďka máme úkol udělat batole. Hele, já nechci říkat, ale je to ještě horší než to, co bylo předtím. Ale tak batole z taktičky určitě nebude. Vezmeš to. Batole. Batole určitě není takové. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, tak to vypadá dobře. Kapa. No tak osm dobit nemůže, od vás zkrač. Ale to je strašně malé prostranství tady na tom stavě, to je takové malé batole to moje. Zbyt toho batole to zase nechci takovou plácku. Jo, takže nějak vrazně mě takovou krychli. Co jenom na to říct? To byl dva, tři, čtyři. Ach jo. Tady bude 13.4. Tak. Jde se sem.
server sem. Krok mu udělám asi dvakrát. Krok dva. Třikrát raz, dva, tři, čtyři, čtyřikrát. Čtyři. A čtyřka, čtyři hlavu. Neudělal bych i takovou hrnatou akorát. A tak. Takovouhle hlavu bych mu udělal. Mhm. Takže to by to být vůbec neměla. Tak, dobré. Špatné. Jakoby už vypadá líp ta hlava. Jo, vypadá. Hele, posun udělám pak, hlavu mám, Mimi nemá hlavu už konečně. Třikrát tři ruce. Já to nestíhám. Prdele. Pojď, to dáš. Nevím, udělám se takovéhle. Se mi trošku nepovedlo. No. A jo, má to dobré. Se mi trošku nepovedlo tamto, protože jsem nestíhal. To jsem zmatkoval, že? Hele, zase nejhorší to nemám. Jeba tohle. Pěkné. Nevidí to, má ty bloky neviditelné. Aha, nemá. Tak to taky, nevím, nějak jsem to nepovedlo. Spider-Man. Batole, počkat. Co mu to s tom, co mu to leze z té? Proč má držku až v kočárku a proč mu, co mu to leze z té držku tady z těch rukou? Co už? To má být batole. Tak kreveta. Nebo Zoidberg. Jep, to je Zoidberg. To je dobrý období, pík. Tak. Batolo nemůže chodit, nevím, co mu to leze vole zeleného z té držky, ale nejspíš se má poblít. Pupík má dobrý, no, dal jsem mu železný. No s něho mezeru. No to hovno mu uberu. Nebo jí. To má dobré. I vlasy má dobré.
oči jsou takové divné, taková co. Furt lepší než já. Super poop. To je dobré. Demo OK, protože to nemá 4 stavěné, ale možná by to mělo lepší. Žáno. Jsem na 5. místě. Jsem na 5. místě. Takže marná slava. Čekajte se ročně certem, ale pro dnešní video to mohlo být vše, takže pokud se ti video líbilo, dej odběr, po případě like, po případě odběr. Dalšího videa, čau.